Pani redaktorka, ja som predovšetkým sklamaný z reakcie Európskej únie, pretože vidíme, že, ako spomínala Katka, Amerika a Izrael bezprecedentne a nevyprovokovane zaútočili na Irán, na suverénny štát. Dokonca zbombardovali škôlku alebo školu, kde zomrelo 165 malých dievčatok, hej? A tu to nikto neodsúdi. Keď pred niekoľkými rokmi začal konflikt na Ukrajine, tak vtedy tu príjmali 3 rezolúcie denne. Zakazovali ruských športovcov, dokonca ruskú zmrzlinu. Skákali tu ako pukance na panvici. Ale keď príde americký a izraelský útok na Irán, tak sú ticho. Dokonca to ešte tomu asistujú a podporujú to. Ja som bol prednedávnom na Kube. Čo spáchala Amerika tou svojou blokádou, že tam ľudia nemajú elektrinu, nemajú lieky, nemajú potraviny. Tu je to všetkým jedno. Amerika môže páchať vojnové zločiny. Keď uniesli venezuelského prezidenta, boli absolútne ticho. Opakujem, pokiaľ sa niečo dialo na Ukrajine, tak tu skákali 3,10 m pri čomkoľvek. Ale v prípade Iránu je im to jedno. V prípade genocídy v Gaze takisto je im to jedno. V prípade únosu prezidenta je im to jedno. Dokonca Američania teraz s Izraelcami vyvraždili duchovného lídra Iránu a jeho celú rodinu s malými deťmi. A všetkým je to tu úplne jedno. Pán Vondra, vy teda hovoríte, že toto nebolo porušením medzinárodného práva, je tak? Já to nehodnotím. Já proto vyjadřuju pochopení. Zatímco vy tam na jednu stranu lezete do prdele tomuhle, pak tam do tomu druhý. Reagovať na pána Vondru, lebo nikto viac neleží v tej prdeli alebo zadnici, ako ste povedali, Netanyahuovej a Trumpovej ako vy. Ako vy. Je to smutné, pretože v čase, kedy sa naozaj deje genocída, kedy tam vraždia malé deti, vy nehodnotíte, vy ste chápajúci Čech. Gratulujem vám. To myslíte vážne? Vraždia malé deti a vy ste chápajúci? Počúvate sa vôbec, čo hovoríte? A teraz ich bombardovali, ničia tam krajinu, zabíjajú malé deti a my sa tvárime, že to je v poriadku. Tu je pán chápajúci a pani kresťanka nedokáže odsúdiť genocídu v Gaze, nedokáže odsúdiť, že malé deti zomerajú v nejakej škole kvôli Američanom, ale teraz sa tvárime, že za to môže Putin. Pán kolega vidí aj v ladničke Putina, keď ju otvorí. Toto je úplne šialené. Čo s tým má Putin pre Boha? Trump a Netanyahu a Zelenský sú najväčší gaunery 21. storočia. Pochopte to. A to, akým spôsobom sa cynicky správate voči tým obetiam na Blízkom východe, vo Venezuele a v Kube, to je naozaj na hrane akéhokoľvek humanizmu. To je uvažovanie masového vraha. Počkajte, ja dokončím to. Ja ešte chvíľočku rozprávam. Já tady tohle pána nebudu poslouchat a ty odejdu, protože tohle... Budem jako já to nemám jako fakt zapotřebí. Nech sa páči. Pokiaľ tu obhajujete vraždy malých detí, nech sa páči. Nemám jediný dôvod s vami byť. Vy ste chápajúci? Zomierajú ľudia, aby ste chápajúci? Já tyhle vaše keci poslouchat nebudu. Mějte se moc hezky. Dovidenia. Všetko dobré. Máte sa krásne. Nashledanou. Dúfam, že v Česku majú ľudia ďaleko viac rozumu ako máte. Já fakt diskutovat nebudu. Já už jsem starší člověk, je mi 65 a fakt tohle nemám. Tiež by aj slovenskí vojnoví štváči takto odchádzali z verejných diskusí, pretože to, čo stvárate, pán kolega, je šialené. Tak přátelé, dneska jedno video, které docela koluje po internetu a vyvolalo docela velkou debatu. A jde o střet dvou politiků v diskusním pořadu, europoslance Alexandr Vondra a slovenského europoslance Ľuboše Blahu. A podle mnoha lidí to skončilo tak, že Vondra debatu prostě neunesl a z pořadu odešel. No a já vám řeknu svůj pohled, protože tohle podle mě není jen epizoda z jedné televizní debaty. To je docela dobrý obrázek dnešní evropské politické atmosféry. Debata má být o argumentech. Podívejte, smyslem diskusních pořadů je úplně jednoduchá věc. Lidé mají slyšet různé názory. Má tam být střet argumentů, má tam být polemika, má tam být někdy i ostrá výměna názorů. To je přece normální součást demokracie. Ale ve chvíli, kdy někdo z debaty odejde, protože se mu nelíbí, co říká protistrana, tak to podle mě nevypadá moc dobře. Blaha je ostrý, ale to je politika. Teď si řekněme jednu věc na rovinu. Luboš Blaha je známý tím, že mluví hodně přímo, někdy hodně ostře. Ale takový styl v politice existuje od jak živa. Politika není seminář na univerzitě. Je to střet ideí. A pokud někdo vstupuje do televizní debaty, musí počítat s tím, že protistrana bude mít tvrdé argumenty. Odchod z debaty nevypadá dobře. A právě proto, podle mě, ten moment, kdy Alexandr Vondra debatu opustil, působí zvláštně. Protože politik by měl být připraven reagovat na kritiku, obhajovat své názory, diskutovat i s lidmi,
se kterými zásadně nesouhlasí, odchod z debaty může u diváků vyvolat pocit, že člověk nemá protiargumenty nebo že prostě nechce slyšet jiný názor. A to v politice není zrovna silná pozice. Evropská politika je dnes extrémně polarizovaná. Tahle epizoda mimochodem ukazuje ještě jednu věc. Evropská politika je dnes neuvěřitelně polarizovaná. Na jedné straně jsou politici, kteří podporují současný směr Evropské unie. Na druhé straně jsou politici, kteří ten směr tvrdě kritizují. A místo, aby spolu vedli dlouhé a věcné debaty, často se z toho stávají spíš mediální přestřelky. Diváci chtějí slyšet argumenty, podle mě je ale důležité něco jiného. Diváci nechtějí vidět, jak někdo z debaty odchází. Diváci chtějí slyšet argumenty, fakta, vysvětlení a chtějí si sami udělat názor. Proto jsou diskusní pořady důležité. Politici musí snést i nepříjemné otázky. Politika je tvrdé prostředí. Když někdo vstoupí do veřejného prostoru, musí počítat s tím, že uslyší věci, které se mu nebudou líbit. A musí na ně reagovat. Ne odejít, protože když politik odejde z debaty, tak to působí, jako by se diskusi chtěl vyhnout. Shrnutí. Takže když to celé shrnu. Střet mezi Alexandrem Vondrou a Lubošem Blahou byl ostrý, ale to k politice patří. Ale moment, kdy debata skončí odchodem jednoho z účastníků, podle mě není dobrý signál. Demokracie stojí na debatě. A debata někdy znamená i to, že musíte sedět naproti někomu, s kým absolutně nesouhlasíte. A přesto s ním diskutovat. Tak přátelé, napište mi do komentářů, jestli jste ten moment viděli a jak na vás působil. Jestli podle vás Vondra odešel oprávněně, potáně, nebo jestli měl zůstat a pokračovat v debatě. Druhá vec, na ktorej nám musí záležať, je ochrana našej krásnej krajiny pred nelegálnymi migrantmi. Prosím, nepodceňujme to. To, čo sa dnes deje v Iráne, môže spôsobiť obrovskú migračnú vlnu, ktorá môže zásadne poškodiť Slovenskú republiku. Raz som hovoril s predsedom vlády ostrovnej krajiny Malta, ktorý mi povedal: Robert, to nie je o tom, že k nám prídu nelegálni migranti, to je o tom, že oni nám menia charakter krajiny. My sme kresťanská krajina, oni chcú mešity, oni sa úplne inak správajú, očakávajú od dievčat, že budú chodiť s tými burkami. To je zmena princípov, štandardov a tradícií. Veď šnáď Slovensko je na niečom postavené. Bol tu Cyril a Metod, ktorí s niečím prišli. Takže našou úlohou je urobiť všetko preto, aby tradície, historické korene, to, na čom je Slovensko postavené na kresťanstve, nebolo menené len preto, že to budeme bez akýchkoľvek pochybností prijímať každého jedného nelegálneho migranta, ktorý tu nemá čo robiť. A budem žiadať ministra vnútra a určite sa obrátim aj na pána podpredsedu vlády a ministra obrany, aby sme zorganizovali v krátkom čase rôzne cvičenia, ktoré zabezpečia, že budeme pripravení na ochranu našich hraníc. A